Pomalu. Počkej, schod na styku, Kali. Ne, počkej. Laki, pojď, hop! Kali. Hop! Ke mně hop! Laki, pojď, hop! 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 Tunel! Okolo, hop! Pojď, hop! Super, Lakoško, drží, držíš! Před! Hop! Okolo! Laki, pojď, tunel! Laki, okolo, hop! Ke mně, hop! Tunel! Hop! Drží! Super! Zastav se. A pojď. Jo. Val, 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 val. Ukáž, hopí. Ke mně hop, Franska, ukáž. Hop, okolo. Hopi, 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 super.